Zdarec, takže jsem objednal Semstylu tady tento zámek na kotouč. Vypadá to bytelně teda, jak to vybalíme. Zámek je teda opravdu těžké. Bytelné zámek, je k tomu tady ten připomínač na řídítka, 2 klíče, takový pozdro. No, nevím, jestli tam jsou baterky, ale snad už to tam bude připravený, tak to zkusíme. Mají tady u toho zrovna, tady to je zajištěný a mají tady u toho imbusáček na ty baterky na výměnu. Takže to zkusíme nasadit. Dal jsem tady na to ten připomínač. Jedenkrát pípnutí, zámek je aktivní. Prvně teda asi to je potřeba dát na řídítko, protože kdybych to tam dával teď, tak už to bude pištět. Zkusíme. Jo, to 3krát připomene, 3krát upozorní, že motorka je zabezpečená. A když do toho klepneme, tak už to bude pištět. Klíče mám nachystaný. Jo. No, vypadá to fakt dobře, no. Baterky že by měly vydržet 2 roky. Takže uvidíme. Zkusíme. Jo. Funguje dobrý.